Nazdar filáci a filačky, dlouho jsme se neviděli, konkrétně jeden den a pár hodin. No a to samozřejmě znamená, že jste si nejspíš mysleli, že jsem skončil s natáčením videí a už vás nikdy nebudu srát. Ne, nebojte se, tedy bojte se, protože já jsem s natáčením videí rozhodně neskončil a plánuju v tom pokračovat a budem v tom pokračovat konkrétně hnedko, teďko, právě teď, dneska. Dalším rankedíkem konkrétně jsem na tom teď tak, že mi chybí dvě hry do proma do plat 4. Takže uvidíme, co se dneska vyvrbí. Zároveň bych rád upozornil, že od teďka, od tohohle videa do dalších videí, nebo spíš prostě od tohohle videa už navždy, pokud to zase nezměním, budu vždycky stříhat jenom jednu hru, protože ty dvě hry mohli jste si sami všimnout, že na tom posledním videu je 17-minutová stopáž a já bych ty hry chtěl spíš specifikovat na takových 10 minut maximálně, jsem tam prostě třeba 9, když nebude dost footage, a nechtěl bych přetahovat přes těch 10 minut, protože mi připadá ten 10-minutový formát takovej svižnej, takovej fajn, takovej dobrý. Což znamená, že budu teďko stříhat už jenom jednu hru po každý, protože jak jsme se dostali vejš do toho Ela, tak mi přijde, že ta jedna hra má dost kontentu na jedno pořádný video. Samozřejmě je možný, že některých se budou víc rád, tak prostě natočím třeba ještě jednu. Podle toho, když ta hra bude moc špatná, že to prostě by nebylo nice na koukání, anebo že prostě bude v pohodě, tak to tam šoupnu. Každopádně, hej, jenom takový krátký upozornění, ať nejste zmatený, kde je druhá hra, jestli jsem to tam nedoeditoval nebo něco takového. Ne, od teď stříháme vždycky jenom jednu hru. Dobrý, tohle by bylo k intru, který má zase 2 minuty, takže gratuluju Varenixi, si mistr natahování intra, můžeš si potřást rukou s Check Cloudem. No a teďkonc se uvidíme až ve hře, aby jsme samozřejmě v tom videu měli i nějaký ten gameplay. Fear the assassin with no master. Tak jo, dámy a pánové, jsme právě ve hře, právě teď můžete vidět runy, zároveň já si tady jenom rychle switchnu na 60 FPS, protože jsem switchoval account. Tak jo, jsme proti Zedovi na midu, nemělo by to být nic těžkýho, teda takhle bude to těžký, je to skill matchup, ale pokud to zahraju dobře, tak mám counterpick, takže bych měl být schopný zvítězit. A to je tak nějak všechno, takže hej, doufám, že tahle hra dopadne dobře. Jaký invadík tady je? Ok. Doufám, že jsem za ten den nevypadl z komentování, že to bude stát za to. Teda, jestli to někdy v minulosti stálo za to, hej. Tak, on bude malá kunda, že jo? No jasně, bude farmit čurikenama, jako všichni Zedové dělávaj. Nebo se mu to ještě zastaví před věží, ho. To 3. Ty vole, tak ten tu má ale brutální wave. Právě si použil shadow, kámo. Takže jestli tě někdo na gang, tak bude docela zbytečný. A jdu pryč, jdu se tady spojit cíle se s mým amumáčem. Tak, a možná tudy půjde Lee Sin, což? Měl jsem Vardu, třeba bychom mohli vykempit, to by nebylo vůbec špatný, jak šlo. Nice, a mu to vzal pohoda. On má stejný cooldown na shadow jako já na smoke, cca plus minus. Tohle teď bych ho mohl killnout. A on nesmí dostat 5, no on se jde vyhealovat. Tak to nic, to rychle odpušu a ganknu bot. Co pak Lee Sin, jo? Co jako děláte vy, troubové? A já teď nám smoke, ale on by neměl mít shadow, takže v klidu. Já nej úplně skákat nechci. Co děláš, kámo? Úplně neodkopneš, víš co? Ok, tak tohle bylo trošičku fail. Snad se uhýluju. No a počkej, já se ničím nemůžu healovat. Kámo, tak ta Janna je nehorázně rychlá. Aha. To je co, těpéro? Tak to je bohužel blbý, no, že mě zapálí Olaf. Yikes! Nechutnej roam, já bych podle mě přežil, kdyby mě zapálo. Je to škoda, já jsem čekal ten roam od Olafa upřímně. A jako co si budem, trefil mě dobře tím kvéčkem. Tak trošku ten Lee Sin sytí mid, no co si budeme, hele, co si budeme. Kdyby ten mid nesytil, tak to možná vypadá trošku jinak, jako Amu by se tam taky někdy mohl ukázat, zatím je genkla jenom na my. Ty vole, kámo, ten zadně fakt sere. Prostě roamuje ten hajzl. Bere killy, ty vole, kde může. A kámo, tady je Varda od Janny. Hej, ale tak děláš si prd. Ona mi, ne, nezrušila mi tu ultinu, ale... tak to je v piči. Hej, tohle to už začíná být docela shitstorm. Ale šel bych pryč. Hezky rychle bych se vypařil takzvaně.
Okej. Okay. Zde bude něco zkoušet, no jasně. Jasně, že bude zkoušet něco. Tamo. Ty vole, okej. Okay. To jsem... Tak, to není vůbec dobrý. Kámo, proč je tu Janna do prdele? Hej, ale to si děláš srandu, prostě. Z-Godlike, to je trošku na hovno. Jasně, Janna, ty vole, s prstama jak Faker. Tak to je cute, no. Má aspoň ubráno, zkusím ho tady vysetit v keři. Aha, tak to je nice. Let's go. Možná ještě není vše ztracené. Jo, aha, tady je celý tým, no tak to možná... Jsem trošku přeháněl s tím, že není... tak to je v prdeli. Jsem takzvaně mrtvej. A je tu Lee Sin, já ještě nám ulti... Zabili Zeda? Ne, jsem si říkal, že musel zdro... Počkej, amuláči, pojď. Let's go, dobrý kill, dobrý kill. Ještě, už mám prachy na infinitorbu, to je nice. Jako, actually to nemusí být úplně ztracení, jako ta... Nisfortune je ahead, kind of. 6-4, není to špatný. Se bojím toho Olafa hold, no, to je prostě shit. Tak to bych vypadnul, jako já nemám ultinu, nemám ignite, to bych se na to fakt vysral. Doufám, že Miss Fortune postaví anti-heal, protože jestli nepostaví anti-heal, tak to bude blbý. Kámo... Relax, ok? Se chci backnout pro tu Infinity Orb, to je pro mě fakt velký spike. No, tak to není úplně ready. Počkej. Okay. O? Počkej, proč jsem jako... Já nevím, já možná jsem úplně cripple, ale já přísám bohu, že mačkám na ultinu už dobrých 5 minut. Já mu tak to zposral, jako těžce. Co si jako myslel, že se stane? Ty mě zabiješ? Okej, okay, no. Okej, okay, on se nevrací ze. Tak nějak jsem si nevšiml, že mám třeba literally 3 životy a ten Ezreal po mně neustále jde. To byla těžká ta Nelvize. My bad. Jestli je to někdo low, tak by jsem mohl konečně udělat to, co jsem chtěl udělat předtím. Ale jestli je tu Z, tak to není úplně ready. Let's go. Tak jakoby na to, že jsem flash ultnul, tak OK, no, chtěl jsem aspoň něco, ale víš co, tak whatever. Má to Miss Fortune, takže I guess, jestli potahá, držím píču. Ale bojím se, no, bojím se trošku. Reček to mě ve svých rukách, víte co. Vyhrajeme team fight a vezmeme Barona. Tak si odevřeme jejich bázi, pak už nás dělí jenom jeden, oni fightí Olafa, tak to běžím. No, tak to je blbý. Dobrý, 910, to je hodně luxusní. Pokud si říkáte, že jsem zasranej Sonic, tak si to jenom neříkáte, je to tak. Ou, to jsem mohl využít. Počkej, ignitnul jsem ho, dobrý. Hlavně, že je mrtvej. Je mi asi úplně jedno, jestli je ten kill můj nebo není. Počkej, co? Kdy to bylo tornádo od týhle z tý mrchy. Hej. Ale hala, ženská, jo. Nic takovýho, jo. Uklidníme se. Kde je ten Lee Sin? Já jsem... To bohužel promarnil. Čus. Mějte se krásně, tě péro. Tak, Rabadon je ready, takže si ho koupíme. Hej, nefajtěte. Já fakt potřebuji Rabadon, to změní prostě hrozně moc. To prostě obrátí karty na ruby. Počkej, brácho, tyhle. To je docela crazy boy. Nemá Revzdance, co, takže... Škoda, ale mám ze Zeda flash, to je nice, za 8 sekund mám ult. Bych tady mohl něco rozjet. Počkej, já jsem o ty šílený magore. Počkej, já někoho, OK. Ale Olafa hlavně musí je dorazit. Yes, OK, pohoda. Tak, no a šel bych Barona, legit. Šel bych úplně v klidu Barona. To je tady vůzení toho Zeda, vlastně Hourglassky, že pokud to mě rozjede, tak... Tak pojď, ultíš mě, co? Neultíš. Ty seš trouba, bráško. Prosím, týme, zachraňte mě. Olafe, dáš mi tu kvadru, prosím. Co? Kvadra? Olafe, no tak, ty prase. Dobrý, o. Okej. Ty vole, škoda, vyhodíme to, ale dobrý, joystick jí posral. A tohle, dámy a pánové, bych řekl, že je konec hry, takzvaný game fucking over.
No řekl bych, že tohle je Game Fucking Over. Baron Buff, tři lidi u báze, máme tu rýkeríčko, tohle to je, dámy a pánové, Game Fucking Over. A takhle se, dámy a pánové, otáčí prohraný hry, pokud umíte sakely. Teda dobře, nebudu si tak honit ego, jakože pár momentů bylo, kdy jsem to totálně zesral, ale zároveň bylo pár momentů, kdy jsem to fakt dobře zahrál a to nemůžete říct, že tak nebylo. Každopádně jsme na konci videa, to samozřejmě znamená, že vás budu prosit na kolenou o lajky, sdílení, komentáře a odběr, pokud ještě nemáte, nejlépe se zvonečkem. Ne, dobře, kecám, sedím na křesle. Na křesle? Jo, počkej, to je na křesle. Jo. Chtěl jsem říct na křesli a pak mi došlo, že vlastně to je píčovina. Každopádně, neprosím vás na kolenou, takže mě neumím mluvit, celý video to šlo, teď vůbec neumím mluvit. Vidíte, jakmile prostě mám o něco prosit, tak s tím mám totální problém. Každopádně, hej, samozřejmě budu prostě rád za lajky, komentáře, odběry, pokud ještě nemáte, nejlépe se zvonečkem, aby vás YouTube upozornil vždycky, když vyjde nový video a že jich sakra vychází, jediná výjimka byla včera, samozřejmě rád by jsem vám popřál hezký Vánoce, hezký strávený vánoční svátky, doufám, že jste dostali hodně dárků, doufám, že jste se přežrali cukroví a budete nucený do fitka, protože už já nad tím přemýšlím a to bych neřekl, že jsem nějak extra tlustej, ale hej, cukroví se začíná projevovat. Každopádně, tohle je všechno pro dnešní video, já doufám, že jste se bavili, doufám, že se těšíte na další videa, uvidíme se příště, do týho by se mějte krásně a nazdar!